Druhé největší neolitické sídliště v Česku objevili archeologové v místech, kde vznikají základy nejsilnějšího laseru světa, v Dolních Břežanech u Prahy. Výzkum odhalil rozsáhlou vesnici prvních zemědělců z doby zhruba 5,5 tisíce let před naším letopočtem. Pro archeologický ústav je to největší objev za poslední 2 roky. Tady stál zhruba před 7 tisíci lety dřevěný domek, pak ale schořel a rozpadl se. V tomto případě mají archeologové štěstí. Ohořelé trámy překryl jíl, který aspoň z části zbytky stavby z mladší doby kamenné zakonzervoval. Obvykle se nám nepodaří zachovat organické materiály, které se nachází ve výplni objektů. Objevený dům mohl vypadat nějak takhle. Je ale jen jednou z 2099 staveb, které archeologové pod budoucím laserem odhalili. Pracují tady víc než rok. Tam, kde byly loni na jaře, už teď vznikají stavební základy. Těch nálezů je opravdu hodně, jako v současné chvíli. Máme skoro 200 banánových beden materiálů. Teď už museli archeologové Dolní Břežany opustit. Prostor ovládají těžké stroje stavbařů. Práce v archeologické laboratoři je ale jen na začátku. Tady se bedny s tisíce let starým obsahem otevírají. Všechno se musí omít, pak popsat a zdokumentovat. Je tam třeba tady zlomek nádoby, který pochází až někde z východního Slovenska, takže doklad toho, že tito lidé měli takovéto dálkové kontakty. Podle nálezů žijí v okolí Dolních Břežan lidé bez přerušení od mladší doby kamenné. Světový laser překryje dávné sídliště podle harmonogramu stavby v roce 2015. Martin Rusek, Česká televize.